tady pro vás návod na takové roztomilé pletené papučky. Ty papučky jsou pletené oboje dvoje na jehlicích číslo 3,5. Pak jsem ještě použila kruhové jehlice číslo 3,5. A na první pohled je v nich velikostní rozdíl. Tady tyhle bačkůrky mají podešev 10 cm. A tady tyto bačkůrky mají podešev 11 cm. Jak už jsem říkala, jsou pletené oboje dvoje na jehlicích číslo 3,5. Rozdíl je pouze v přízi. Tady tyto růžovo-bílé jsou pletené z příze gejša a jsou pletené dvojitě. Ty modrobílé jsou potom pletené tady z této příze a to je příze standard. Ve videonávodu je potom vysvětleno, jak se tady vyplétají dírky na provlečení šňůrky. Já jsem tady použila takové kovové průchodky. Na konci šňůrek jsem potom navlekla plastové koncovky. Tady je plastový korálek. Pokud byste chtěli použít taky takové kovové průchodky, není nic jednoduššího. Vypadají takhle. A připojují se takovými speciálními kleštěmi. Vázací šňůrky si potom můžete vyrobit sami. Buď uháčkovat řetízek, nebo uplést takový tunýlek. Já jsem na to použila takovou šňůrečku. Na papučky si naberu 8 oček. První řadu si upletu hladce. Krajové oko sejmu a další očka pletu hladce. Poslední krajové oko upletu obratce. V druhé řadě si přidám dvě očka, krajové sejmu a přidám si tady tímto způsobem, že rozpletu jedno očko na dvě. Jednou píchnu ze předu, vytáhnu, po druhé ze zadu a vytáhnu. Dále pletu hladce a nedopletu dvě očka před koncem. A tady předposlední očko si zase rozpletu na dvě. Protáhnu a zezadu. Krajové očko pletu obratce. Práci si otočím. A třetí řadu pletu hladce. Krajové oko. Obrátce.
teď mám na jehlicích 10 oček. 2, 4, 6, 8, 10. V další řadě si budu ještě jednou očka přidávat. Krajové oko sejmu. A zase si očko rozpletu na dvě. Pletu do konce řady hladce a nedopletu dvě poslední očka. Předposlední očko si rozpletu zase na dvě. A krajové pletu obratce. Na jehlici mám teď 12 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Takže toto je začátek podešve. Teď si budu plést vroubkovým vzorem bez přidávání takovou délku pačkurky, jakou potřebuju. Já budu plést asi do výšky 10 cm a budu tady mít 17 drážek. 1, 2, 3, počítám tyhle drážky tady. A tohle je podešev. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 drážek. To je na velikost asi 10 cm. Jedna drážka, to jsou vlastně dvě řady. Pokračuju s pletením podešve. A pletu vroubkovým vzorem všechna oka hladce do potřebné délky bačkurky. Krajové poslední pletu obratce. Krajové oko sejmu a pletu všechna oka do konce řady hladce. Jen poslední krajové oko pletu obratce. A tímto způsobem budu pokračovat až do potřebné délky spodní části bačkurky podešve. Pletla jsem potřebnou délku podešve, čili spodní části bačkurky. A mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 drážek, to znamená jedna drážka, dvě řady. A teď budu očka ujímat, abych měla takový hezký tvar do půlku leta. Krajové očko sejmu. A tady tato dvě očka spletu hladce. Pletu do konce řady hladce a nedopletu tři poslední očka. Tahle dvě zase spletu a krajové oko upletu obratce. Otočím další řadu, pletu všechna oka hladce, krajové sejmu a pletu hladce.
jen krajové poslední opletu obratce. V této řadě ještě dvě očka uberu. Krajové sejmu. A tato dvě zase spletu hladce takhle zezadu. Pletu hladce a nedopletu poslední tři očka. Tak tato očka zase spletu. A poslední krajové upletu obratce. Otočím. Na jehlici mám zase 8 oček. 2, 4, 6, 8. Ještě tuhle řadu dopletu hladce. Krajové obratce. Tak a mám takový tvar. Podešve. Teď si budeme nabírat očka kolem dokola. Tady si vypočítám, kolik tady mám oček na nabrání. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Takže 19 oček na každé straně a 8 a 8 tady na krajích. Nabírat můžete očka háčkem nebo i takovým způsobem. Dají se nabírat obě nitky takhle takovým způsobem. Pod obě nitky, ale já budu nabírat jenom pod jednou, tady pod tou krajní, pod tou, co je blíž ke mně, 1, 2, 3, 4, 5. Šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Takže je to 18 oček, ne 19. Takže je to 18 oček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 oček naberu. Špatně jsem to počítala, 18. Tak tady naberu 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jedna. Dvě. 3,
čtyři. Sedm, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Tak a tady si zase naberu těch 18 oček z druhé strany. A zase si budu brát tady z toho krajového oka tu přední nitku. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct a osmnáct. Takže mám na třech jehlicích 8 oček, 2, 4, 6, 8, 18 oček, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Na další jehlici 18, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 a 8, 2, 4, 6, 8. Můžete plést klidně na kruhových jehlicích nebo na čtyřech jehlicích. Mně to bude stačit na třech. A protože se nám tady zezadu na té zadní části tvoří taková dělící čára, je potřeba, aby byla přesně uprostřed té zadní části té bačkurky. Takže já si teď z levé jehlice přepletu čtyři očka na tu pravou jehlici. Jedna, dvě, tři, čtyři. Tak přesunu si je tady na tuto. A označím si tady markerem začátek řady. A protože budeme plést po kruhu vroubkovým vzorem, takže se bude plést jedna řada hladce a jedna obratce. Nabírali jsme očka tady hladce, takže teď upleteme řadu, kruhovou řadu obratce až k markeru.
Tady je 8 oček přední části bačkůrky. Boční část se zadní částí. Jsme na konci první kruhové řady. A další řada se bude plést hladce. Tak to byla první řada od nabírání oček, teď bude druhá řada hladce. Jsme na konci druhé řady od přidávání. Třetí řada bude zase obratce. Třetí řada obratce. Se sami tady tvoří drážky. A teď upletu ještě jednu kruhovou řadu hladce a jednu kruhovou řadu obratce. Jo? Takže řada hladce a řada obratce. Tak mám tady upleteno. A vytvořily se mi tady tři drážky. Teď můžu přízí bílé barvy odstřihnout. Tak a přiložím si tady tu růžovou. A pokračuju po kruhu hladce, už druhou barvou. Až do konce kruhové řady hladce. Mám tady tři drážky z bílé vlny.
první růžová řada je upletená. Já si to tady trošku stáhnu. Tak budu pokračovat druhou kruhovou řadou a ta se bude plést obratce. Druhá kruhová řada růžovou barvou. Tak teď si upletu ještě dvě řady. Jednu kruhovou řadu hladce a druhou kruhovou řadu obratce. Mám upletený 4 řady růžovou. Dvě drážky se mi tady vytvořily. Tady si můžu růžovou odstřihnout, protože budu pokračovat z druhé strany. Tak pokračovat budu na přední straně papučky. A budu plést na 10 očkách. Mám jich tady 8. Takže z každé strany, z každé jehlice si přiberu jedno očko tady na tu prostřední. Tak z téhle jehlice jednu a z téhle jehlice jednu. Tak vezmu si zase růžovou. Teď už nepletu v kruhových řadách, takže budu plést všechna oka hladce. K tohle první očko upletu taky hladce. A pokračuju hladce do konce řady, kde nedopletu jedno oko. To tady trochu potáhnu. Tak 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tohle desáté si jenom takhle přesunu, vrátím si ho tady zpět na jehlici a tahle dvě očka spletu po lícové straně obratce. Tak práci si otočím. A pletu zase hladce. Krajové oko sejmu a
pletu hladce, nedopletu jedno oko. Tohle očko si zase přesunu. Dám si ho na levou jehlici. A z rubové strany splétám ta dvě očka hladce. K práci si zase otočím. Krajové oko sejmu. Pletu hladce. A zase nedopletu jedno oko před koncem. Přesunu si ho na levou jehlici. A protože jsem na lícové straně, tak spletu ta dvě očka obratce. K práci si otočím. A zase krajové oko sejmu. Pletu až do konce řady hladce. Poslední oko si nedopletu. Přesunu. A spletu hladce. A pokračuju zase stejně. Krajové oko sejmu. Pletu hladce. Tím, že nedopletu poslední oko. To si přesunu na levou jehlici. A z lícové strany splétám ta dvě očka obratce. Otočím. Krajové oko sejmu. Pletu hladce. Poslední očko si přesunu na levou jehlici a z rubové strany splétám očka hladce. Otočím. Pletu hladce.
sám. Krajové oko přesunu a z lícové strany spletám obratce. A budu ubírat tímto způsobem do té doby, dokud nebudu mít na přední části 10 drážek a na bočních jehlicích na každé po 12 očkách. Mám upletenou přední část papučky, mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 drážek a 2, 4, 6, 8, 10, 12 ok na jedné jehlici a 2, 4, 6, 8, 10, 12 ok na druhé jehlici. Teď budu pokračovat v pletení jazyčku. Takže budu plést všechna oka hladce z lícové i zrubové strany, protože dělám takovýto vroubkový vzor. Krajové oko vždycky sejmu a poslední krajové oko upletu obratce. A tak to budu plést 14 řad. Tady si to můžu označit, že začínám tady od této řady. A budu plést až do výšky 7 takových drážek. 7 drážek, to je 14 řad. Takže pletu tak krajové oko sejmu. A pletu hladce. Všech 10 ok. Jen poslední krajové pletu obratce. Tak. Teď už očka neubírám. Pletu rovně vroubkovým vzorem zrubové i zlicové strany. Všechna oka hladce. Krajové vždycky sejmu a poslední krajové pletu obratce. A tímto způsobem upletu 14 řad. To byla 14. řada, takže bychom tady měli mít 7 drážek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A teď si jazyček pěkně zakulatíme. Krajové oko sejmu. A dvě oka spletu hladce takhle zezadu. Další pletu hladce a nedopletu si 3 poslední očka. Zase si ta dvě oka spletu hladce a krajové obratce. Po rubové straně pletu všechna oka hladce.
čajové orace. V lícové řadě si zase spletu očka. Dvě. Pletu hladce a nedopletu poslední tři. Tato dvě zase spletu hladce. A krajové pletu obratce. Z rubové strany pletu všechna oka hladce. Krajové sejmu pletu hladce. A poslední krajové obratce. Ještě jednou si spletu oka. Sejmu dvě spletu hladce. Další dvě spletu hladce. A krajové obratce. V této řadě si oka ukončím. Krajové sejmu, upletu hladce a první oko přes ně přetáhnu. Hladce, přetáhnu a hladce. A přetáhnu. Tak tady si potom, jak budu zapošívat ty nitky, tak si to tady takhle pěkně zapošiju. By mi to tvořilo takový pěkný půlkulatý tvar. Já si teď vezmu kruhové jehlice. Je to samozřejmě jedno, jak budete pokračovat, jestli na těch, co už tam máte, nebo si taky vezmete kruhové. Tak, teď jde o to, přidat si na každé straně ještě tři očka. Tady mám jednu drážku, druhou drážku. Takže u té druhé drážky si tady přidám tahle tři očka. Tady si naberu. Protáhnu, můžete to protáhnout i háčkem. Jedno. Druhé. A třetí. Tak tři očka tady mám navrané. A pokračuju dál. Pokračuju hladce. Už nebudu plést po kruhu, takže budu plést všechna oka hladce, protože budu plést zpátečními řadami.
tady z druhé strany si taky naberu ještě 3 očka. Tady je první drážka, druhá drážka, takže 1, 2, 3. Tak nabírám 1, 2 a 3 oko. A teď pletu s pátečními řadami. Můžete si vyplétat na bačkurce dírky. Tady na každé straně. Já tam budu dávat takové obuvnické kroužky, takže to tam nepotřebuju vyplétat. Ale ono, i když si tam ty dírky vyplétat nebudete, tak tu tkaničku tudy stejně protáhnete, protože ono je to takové pružné, takže ji tam protáhnete. Ale pokud tam budete chtít dírky vyplétat, tak vám ukážu, v kterých řadách by se asi vyplétaly. Takže toto byla první řada, kde se nabrali po obou stranách po 3 očkách. Pak se plete 2., 3., 4., všechny oka hladce, protože pletu s pátečními řadami, nepletu v kruhových řadách, takže všechna oka hladce, jenom první krajové se sejme a poslední krajové se plete obrace. V páté řadě se potom očka na každé straně papučky nahazují a splétají, aby se tam tvořily na obou stranách dírky. Dále potom v 11. řadě se to opakuje a v 17. řadě. Takže tam máme dohromady 6 dírek, 3 na každé straně. Pletu až do 18. řady, pořád hladce. V 19. řadě potom očka ještě ujmu, aby ty kraje vypadaly takhle pěkně zase do kulata. Takže první řadu mám upletenou teď s přidáním. Pletu 2., 3., 4. Všechna oka hladce, jen první pletu. Jen první sejmu a poslední krajové pletu obrace. V páté řadě vám ukážu, jakým způsobem si upletete na papučce dírky, pokud je tam samozřejmě budete chtít. Já je tam plést nebudu, takže budu plést odsud až do 18. řady, všechna oka hladce. Pletu 2. řadu, krajové oko sejmu. A pletu všechna oka hladce. A krajové pletu obrace. Tak to byla druhá řada.
Točím. A platu třetí řadu. Stejně. Krajové sejmu a všechna oka platu hladce. Tak sejdeme se v páté řadě, kde vám ukážu, když si budete chtít vyplétat dírku na knoflík, jakým způsobem to uděláte. Jsem v páté řadě. Kdo bude chtít vyplétat dírku, tak takovým způsobem. Krajové oko sejmu, první očko upletu hladce, nahodím a dvě oka spletu hladce. Tak se nám vytvořila tady dírka. Dál pokračuju. Hladce. A na konci řady to zase udělám obráceně, takže vám ukážu jak. Já si to tady vrátím, protože já tam tu dírku nechci. Já tam budu dávat ty obuvnické kroužky. Takže pokračuju. Hladce na konec páté řady. A nedopletu si čtyři očka. Tak tyto dvě si spletu. Na konci páté řady nahodím a pletu hladce a krajové oko obrace. A mám dírku zase na konci řady. A takhle si dírky vyplétám ještě v 11. řadě a v 17. řadě. V 19. řadě si ujmu ještě dvě očka. Krajové oko sejmu, spletu dvě očka hladce. A pletu do konce řady hladce. A nedopletu tři poslední oka. Tahle dvě očka si ještě spletu. A krajové upletu obratce. Tak toto byla 19. řada. A ve 20. řadě si očka ukončím. Sejmu. Upletu hladce. A tímto způsobem ukončím všechna očka ve 20. řadě.
Tak teď si všechny nitky začistím a tady si ještě dole naháčkuju takový růžový pásek. Tady mám 1, 2, 3 drážky, tak do té spodní si tady naháčkuju takový růžový proužek. Tady. Takovým způsobem si tady uháčkuju. Takový okraj. Teď je potřeba zapošít všechny ty nitky.